Turistická soutěž Cyklopecky Pardubického kraje už zná své vítěze. 20 oceněných zešla z losování a pro výhry si přišla do rytířského sálu Pardubického zámku. O ceny mohl hrát každý, kdo do vandrovní knížky nazbíral alespoň 3 razítka z vybraných turistických míst v Pardubickém kraji. Jsme jim nabídli několik atraktivních typů na výlety, na cyklovýlety a pokoušeli jsme se je motivovat samozřejmě zajímavými ceny do soutěže. Soutěž se konala od začátku června do 19. října. Hlavní cenu získal Jan Kostelecký z Lenčkrouna, který se přitom do soutěže zapojil až v září. Z Pardubického zámku si odvezl horské kolo Merida. Splnilo se mu tak jedno velké přání. Já jsem zjistil poslední dobou, že mě víc láká jezdit do terénu a tak jsem začal pokukovat po horském kole, že bych třeba si koupil nebo napsal Ježíškovi. Všech 17 herních cyklotras absolvoval jen jeden soutěžící, důchodce Oldřich Stejskal z Chocně. Za svůj výkon proto získal zvláštní cenu v podobě jednodenního skipasu v areálu na Dolní Moravě. Na některá místa se však musel pro razítka vracet, protože bylo zavřeno. Získal jsem razítko až na potřetí. Když jsem se probudil a bylo pěkný počasí, tak jsem sednul na kolo a jel jsem. Cyklopecky byly 4. ročníkem turistické soutěže Pardubického kraje. Zájem předčil očekávání. Zpět se vrátilo přes 1000 vyplněných vandrovních knížek. Vydali jsme kolem 30 000 vandrovních knížek a hodně přes 1000 jich vrátilo do slosování, což považuji já osobně za veliký úspěch. Slavnostní vyhlašování cen zpestřila bike triálová show. Na nádvoří Pardubického zámku předvedli své triky několikanásobný mistr světa Vašek Kolář a účastník světového šampionátu Miloš Zavadil. Další nárůst počtu turistů zaznamenal v letošním roce Pardubický kraj. Oproti loňsku zatím zájem o region stoupl o 18% na 344 000 turistů. Nárůst je patrný také ve 3. čtvrtletí, kdy do kraje zavítalo o 24% víc lidí než v loni. Stoupl také počet přenocování, který v letošním roce dosahuje téměř 1 000 000, což je skoro o 1/5 více než před rokem. Turisty do kraje lákají hlavně památky, například opravené zámecké návrší v Litomyšli nebo areál na Dolní Moravě. Dětské centrum Veská u Sezemic, které pečuje o ohrožené děti, otevřelo nové rodinné buňky se 2 malými byty, multifunkční hernou, kanceláří a ambulancí lékařky. Místo původního oddělení tak vznikly 2 samostatné rodinky pro 3 až 4 děti. Centrum tak dětem může poskytnout kvalitnější okamžitou pomoc. Přestavba stála téměř 4 miliony korun a příspěvková organizace Pardubického kraje ji zaplatila ze sponzorských darů a vlastních prostředků. V sále Jana Kašpara v Pardubicích byly rozdány ceny Mladý talent Pardubického kraje 2015. 16 ocenění si odnesli žáci, kteří v uplynulém školním roce získali vynikající umístění v celostátních a mezinárodních soutěžích nebo pracovali na úspěšných projektech. Celkem se vybíralo z 64 návrhů. Tahleto ocenění, tenhle ten program je rozdělený na 2 části. Jedna část vychází z ministerských soutěží, z vyhlašovaných ministerstvem školství, kdy oceňujeme studenty, které dosáhly vynikající výsledky, ale ta druhá část, kterou nazýváme Mladý talent, tam jsou vyhodnoceni studenti napříč oborovému spektru. Jak se z odborných učiliští, ze střední škol, humanitní, umělecký směr. A proto bych řekla, že je to i jedinečný projekt. A Pardubický kraj se s tímto řadí mezi kraje, kde podporuje talentovanou mládež.